Advent je za dveřmi a pokud pro své děti rádi pořizujete adventní kalendář, abyste mohli odpočítávat, kolik dní nám zbývá do štědrého dne, zkuste na místo kupovaných kalendářů vyzkoušet letos něco jiného. Mám pro vás 3 tipy, které rozvoní váš byt perníkem a zároveň vytvoří krásnou dekoraci. První kalendář jistě potěší všechny milovníky lokomotiv. Je to mašinka doprovázená 23 vagónky. Druhým jsou perníčky pověšené na větvi a ozdobené chvojím. A na třetím kalendáři vyhlížejí Vánoce ptáčci z větví stromu. Na pomoučněném vále se vyválíme těsto na tloušťku 3 mm. Perníkové těsto můžeme použít jakékoliv. Já jsem použila recept na perníčky z celozrnné žitné mouky, který je můj oblíbený, a najdete ho sepsaný v popisku pod videem. A vykrájíme zvolené tvary. Odkazy na formičky s ptáčkem, lokomotivou, vagonky a jinými vánočními formičkami dám do popisku pod videem. Perníčkům, které budou viset, musíme ještě před pečením udělat dírku, kudy budeme provlékat provázek. Použila jsem to kulatou zdobicí špičku, ale lze to udělat i například formičkou na malé kremrolky. Perníčky upečeme a necháme vychladnout. Zdobíme je až druhý den. Já jsem na vagonky jen napsala čísla a tečkami naznačila, kde jsou kola. Na místo kol se dají nalepit i lentilky. Jednotlivé perníčky jsem nalepila k podložce kápnutím bílkové polevy. Ptáčkům jsem polevou naznačila obrys a očíčka, označila je číslem a ozdobila je sypaným cukrovým zdobením, které jsem rovněž nalepila kapičkou polevy. Ptáčky jsem ještě dokrášlila jedlým zlatým práškem, který jsem si odsypala do malé mističky, malinko jsem ho zakápla vysokoprocentním alkoholem, aby se dal snadno nanášet, a zdobení tímto zlatým prachem potřela, aby získalo slavnostní nádech. Mix vánočních perníčků jsem dozdobila bílkovou polevou, navázala na provázek, přivázala k březové větvi a pověsila na hřebíček na stěnu. Děkuji vám za sklédnutí tohoto videa. Když si rozkliknete popisek pod videem, najdete tam nejen recept na perníčky a polevu, ale i na zlatý prášek a formičky, které jsem ve videu použila. Napište mi prosím do komentářů, zda během adventu dodržujete nějakou tradici nebo zvyk. Přeji vám pokojný adventní čas a těším se zase u dalšího videa. Mějte se krásně.